Takže čo lidi, já za mě videjka. Já jsem tady Plochy a lidi, dneska si tebe zahrát poprvý Roblox na počítači. Právě jsem dostal počítač a lidi, tohle je právě můj účet. Jmenuje se to, tady vidíte, můj druhý účet, když se na něho klikneme. No, lidi, tohle je právě můj účet, můžete vidět. A tady můžete vidět ve 2D. Tohle je můj účet a tohle a tohoto. Tak klikneme na můj účet na tohle a tohle účtu počítači. Jo, tak tohoto i dávě a pánové můj nový můj nový účet. Nemám tu tady právě hoty, ale kraťasy. No, nejsou tu žádné slipy, jo. Jsou to normálně kraťasy. A můžu si to dělat takhle a zaprvé koukejte na moji novou počítačovou myš. Z tohoto bude hrát celý Roblox Bobox. Tak. No nic, jdeme zpátky na hru. Jdeme si na hry, ale dneska si zahrajeme první hru. Stumper Guys, jo lidi. Prostě si to báte zahrajeme Stumper Guys, jo? A lidi, já se ptám, jestli já si to dám na sluchátka nebo ne. No tak víte co, tak já si to lidi dám na sluchátka. Aby jsem to mohl slyšet jenom já. Můžete slyšet. A možná bychom viděli, kdy příští video bude takový, že příště budeme dělat typy hráčů na Robloxu, na počítači, jo? Pokud tady dáte jenom jeden like, tak natočíme video. Tak natočíme typy boxových hráčů. Jo, takže si to učíte a jdeme na to. A musíme tady chytře otevřít odkaz. Dobrý, začneme hrát. Protože já už jsem vidět tuto právě hrál. Tohle je podobně jako Fall Guys, já vím, že to je Stumper Guys. To mám i na mobilu já, ale mám to právě i na komputu. Mám to tady. Aha, tak lidi, vy to právě slyšíte, protože já to slyším i já. Co? Tak lidi, můžeme konečně ušít. A lidi, tady právě máte velký skuky. Jo, právě když jsem minule hrál včera, já jsem i včera zkoušel to hrát. A já jsem měl double jumpy. Tak hej, co to by... No, ale lidi, já vím, jak se toto ovládá. Já jsem tu nejlepší hráč, koukejte, počkejte, já to dám. Jsem první, tady jsem já. No, jsem prostě lidi první. No. Tak, já jdu. A lidi, toho, koho vidíte, tak to jsem já. Já jsem za... Vidíte? No, toto jsem já. No, půjdeme o mě a spadneme. No, tady můžeme udělat double jump. No, tak víte co? Já se to jenom přepnu na to, aby se to mohl slyšet já. Co se stalo, hej? No, tak oni vyhráli. Volta? Co je volta? Já se to lidi tady přepnu na sluchátka. Já se to byl blbě. Tak teď kouzlíte, nic neuslyšíte. Teď nic neuslyšíte lidi. Haló? Jo, super, dobrý. Mám na to 2 minuty. Hej, proč já nic neslyším? To je hlavně opatrně, opatrně. Skákej, skákej, skákej. To bez batoce si udělal double jump. Super. Tady semka spadneme. Teď půjdeme sem. Tak, dobrý, teď je tady všechno v pohodě. Jdeme, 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 jdeme. Vy to ani vůbec sedí, ani to hůde vidíte.
A minule, když jsem říkal na tom krátkém videu, že mám počítač, no, tak jsem ještě k tomu neměl tu klávesi, tu myš počítačovou. Protože zapadá tu ta myš, se umí dobře ovládat, že je lepší na hraní. Juf, to bylo děsný. Musím pořád ještě počkat. Minuta do konce. Nebo skoro 2 minuty. Jo, sobí. Tady počkám. Ne, to bylo úplně děsný. Ne, já se zapomněl vyskočit! Ten mezeník, blbej! Já budu tady trochu říkat špatné slova, protože... Já budu tady říkat hezké slova, protože... Protože je to ta hlupa. Protože já nemám Lenovo, lidi, já nemám počítač Lenovo. Kdyby to bylo Lenovo, tak to by bylo ještě s tím horším, to by jsem se já ještě tady zbláznil. To by jsem pořád hrál na počítači. To by jsem já spíš na tom nehrál Roblox. Na tomhle počítači. Půjdeme do prostředka. Dělej, skákej. Ulehčíme si to. Minuta do konce. Super. Jo, zvládneme to. Hej, tak. Super. 30 minut do konce. Skákej. Tak bezva. Skočíme na to. Jo, přesně do posledka. Super. Co tady jsou všichni blbí hráči? Čumte. Já jsem tady. A ostatní jsou úplně dole. Víte co, tak já si to vypnu na ty sluchátka. No, teď to lidi slyšíte, protože já jsem se to ještě vybral sluchátka, ale pojď, já to nechci být nahlas, jo? Takže já si to tady stiším. Tak dobrý. Hej, proč mi to seká? Hej! Tam. Jste, jak se to seká, když to není ledovo. A pořád já mám tu ty jumpy. Mám pořád ty jumpy z té minulé hry. Neskáču úplně stejně. No. Asi jo, koukejte na ně. Co tak, to je fakt divnej buk. To je fakt divně zabukuné. Jde, já spadnu do tohohle. Furt to bude jistý. Tady to v pohodě. Tady skočíme. A teď hlavně bacha. Nespadí. Musím počkat. Mě to nehodí. A půjdu spíš nejčí. Trnka. Zamířit. Prosím, ať nespadu. To je super. Jo. Minuta do konce, zvládl jsem to. Let's go. Ok, budu mít 2000 touhu. Ne, počkej, protože ta hra je z toho. Ale mám 8 video. Yes. Za chvíli budu mít 10. A co je to tady? Další hry. Cake Tower. Dirtový Tower. Oh, hell. Pak jsou tady nějaké tvrdě, ale teď říkáte spíš jak kašu, protože zdívili se vůbec dobře. Ale všichni víte, že je počne dneska natáčíme, protože jak by se musel být ve škole a hledej se, protože dneska je státní svátek, takže dneska nejdeme do školy. OK, tak jdeme dál. Koukejte, já mám pořád ty samý jumpy. Samý. Ale za chvíli začínáme, bezva, teď začínáme.
jsem v pohodě ve vládě. To je spadnu do tohohle. Tak já... Ne, já se zapomněl skočit. Teď jsem umřel, ale nevadí. Teď zase neumřu, to jsem já. Teď se musím dělat double jump. Já mě spadně jihu. Dělej! A hu. Udělal jsem double jump. Za chvíli jsme v cíle. Super. Jo, let's go! 9. vid po sobě, protože já jsem to hrál i včera. A vidím možná, že toto počítač, že se někdy zahrajeme i s Biky. To je s tím Kudakem, co jsem si to říkal. Je to pořád Kudak, je prostě po mě Biky. Někdy možná to dílo říct a budeme možná natáčet video. Počkej, protože hodba dávno počítač, já mám tu ten. Oba taky počítačovou většinou, protože hodba slabou, oba. A tuto je chytá, s tuto se dají hrát líp. Takže koukejte, tady to pěkně svítí. Je v pohodě ještě. 20 sekund do konce mají. Co tady jsme jenom dva? What? Já tady jdu sám? To budu hrát já jen sám? Ne, co jsem to dělal? Jsem chtěl jít pryč. Ale toto jsem chtěl koupit. Tabulka, tak tady máme emoce, jo. Kdyby třeba tuto emoci. Dobrý, takže jsme tu zatím sami. Ostatní se lidi fakt nebo jak to můžu říct, slušně nasrali se. Počítaj já, počítaj co to je. Je to super, tak půjdeme radši sekat. No a toto je pro mě nejhorší, ale já úplně skočím. Úplně tam. What? Ale mě radši spadu tam. Jo. Ne. Ale dobrý. Možná, že ho dohodím. Ale teďka se mě je dobrý, že já jsem pobřel. Jo, hotovo, máme vide. Máme vítěz. 10. vid, že to je. Jo, 10. vid, za chvíli to budu sám. Ne, počkat, what? To je 11. To je 11. Fakt já to si musím. Jo, tuto. Já budu hrát po těbu. To můžu vyhrát. Já nevím kam, ne. No nic, lidi, já jdu. Tady dohu. Teď půjdeme lidi dělat, třeba si zahrajeme piky. Jo, zahrajeme si piky jdu. A zase si vzpomeneme na piky bukenda. Protože já teďko radši hraju tu bukenda, my jsme si zpátky vzpomněli. Tak tady piky breakout. To teďko byl asi piky book track, ale nebude. Protože už mají všechny, všechno. Je finish. Hej, jak? Tepteme to zase tady. Jdeme na dobeček. Semka. A musíme počkat, až se nám to ukáže tady. No nic. Možná bychom si příště zahrali Squid Game. Jo, kolik už jsme tu. No, už se začíme hodně dlouho. Ale to nevadí. Zahrajeme si poslední hrupiky. Zahrajeme si dvě hry. Ne, zahrajeme si jenom pouze pět her. Hotovo. Semka. Dáme co? Dáme tady to a. Ne, počkat, já nechci spát, protože to za minutu budu. Jo! Yes! Je tady to. Doufám, že to budu já. Tak
Všechny já je zabiju. Let's go! Jo, bezva, jsem tady to. Tady říkám nějaký blázny slova. Bezva. A teďko zabila, že jsem killer, bezva. Killer. A teď hlavně odbije, ten zabije. Pick it, what? Co se stalo? Jeho bych hledat. Proč zrovna toho musíme hrát? Hlavně, jak mě ten zabije, tak bys to pí. Vidím, že už nikoho zabil. Zbyle. A tady je Gry. Zbyle kartu rychle. Chvíli se tu někdo... Chvíli se tu spavne Piggy. A bude tu bot. Jo, bezba, nikoho zabil. Hej, proč to jde? No, mě zabil. Dívej, rychle, uteč. A bezba. Jablko. Bezba, ona ho vzala, dobrý, tak můžeme jít dál. Už do srka, pod... Bezba, já kliknu dvojku. Zabudu klidně. Bezva, teď tu fakt neopady pěkně jdou. Mám pasti, super. Mám tu ty basic. Ty nejhorší pasti, které jsou úplně zadarmo. To si já třeba vezmu. Saka, běží po mě, ne. Tak si s tím zahrábe tady na babu. Jo, bezva, těme tvej. Ne, se teď je proti nám jednou ten Mr. P. Make a boy. Tebe nezabiju. Pojď sem. Je po tobě. Haha. To mě baví. Aha, může jít ještě sem. Kdo to semka dělal? Super. Kdy půjdeme semka ještě, že jako to se stalo, že to tady zabugovali tu hru. Kam šel je tady? Tak kamaráde, ty jsi tady. Bezva, super. Já to nechci vyhrát vůbec. Já chci jednou tady zabít všechny lidi, protože teď se běhá Piggy. Bezva, tady nikdo není, super. Tak jdeme dál. No tak jdeme dál, jdeme pryč. Z týhle tý místnosti. Tam je další, kuklus, aha, tohle je modrá místnost, to je začátek, let's go, yes, tady to jsme, vyhráli jsme jako tady to, kolik máme teď, 25 máme, super, tady, já se budu šetřit na tohle, počkej, já se budu ještě si šetřit, nevím na koho. Takže já si budu šetřit na ty skiny extra za to hodu. 500. Klikneme na hru. Budeme volit nějakou mapu. Jo, vyzabil jsem všechny. Klikneme tady. Já chci outpost, já chci tady vojdu. Budeme na vojdu. Tak fajn, tak. Tak klikneme. Já půjdu tak rychle, co kliknout. Já by, nevím co, dneska teďko to ne, takže bych chtěl playera. Já ani nevím, kdo jsem. To jsem, co jsem já. No. A vy mě nevidíte, protože já jsem odhavý. Že já nebudu odhavý.
Vy jste mi pouze viděli, tak? Říkáte si, proč tady pořád vidíte na moji ruku? Hej! Proč já jdu blbě? Sebka? Ona má plenku! Vezmám. Mám klíč. Mám green klíč. Vezmeme, teď vezmeme červenej. Nemůžu být já. Víte, kde je Piky? Já už jsem to slyšel. Okay. Skočíme srka. No, bez vata, nikdo nejde hajbe. Já nevím, co se hajbe. Může být pod stůl? Ne, ale to bylo tady dřív. Je tu ďábel. Saka, musím jít tudy. Teď jsem se otevřel. Musím bych radši skákat. Když skáčete, tak pak doskáčete. Já se sadu. Musíme to, dívejte, musíme opatrně. Ona má plenku, skvělý. Saka! Utíkej! Au! Tak to fakt musel hodně bolet na něho. Na tam toho modráska. Modrášek. Musíme otevřít. Já se do čeho nebojím. Zapojí to o 12. Já vím. To je jedno. Bezva super. Rychle, vezmi ten klíč, vezmi ho. Super, rychle běž, tady budu čekat. Hlavně, tak, 3, 2, 1, teď. Já si myslím, že tu je. Sakra, já vidím, že jde. Podívej, já bych to mohl vyhrát. Super. Co tu je? Bez vám, co tam dělá. Ale to nebylo celou dobu k ničemu. Uteč. Půjdeme do sklepa? Ne, do sklepa ne. Půjdeme takhle nahoru. A počkáme, až přijde. Jo, půjdeme zatím nahoru. Ale proč nedá sem kapelku, my musíme skládat plenku nebo umřeme. Já vím, kdo má plenku, ale... Jo, to je jedno. Tak, jdeme semka. Hop! Tak, teď můžeme jít dobraně do sklepa. Já jsem to viděl. Ne. Super. Máme keycard. Saka, já vidím, že už jde. Dělej. Já mám křeču ruce. Dělej. To je super. Teď hlavně uteč. Jako říká... Ne, tam viď. To jsme mali... My jsme fakt opravdu v čudu. Ne, ona má tu ty trapky. A kde je záchod? Ne,
Pojď si řekl záchodový pekno. Já jsem teď chtěl záchodový pekno. To bylo děsí, ty jsme dále. Saka. Dělej. Je tady záchodový pekno. O, tady není. Však mi můžeme dát speed, já vím. Speed mod můžeme dát. Ale já ho nechci, já se ho budu šetřit. Na útěk, až půjdeme pryč. No, teď jsme máme tam spadli. No, kde tam bude být? Kde je tam bude být? Ne, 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 ne! Ne, ona ne, silka. Utíkej, utíkej! Vezme, může být silka, dobrý. Tady není nic. Já vidím, jak to... Na jedné čikli zabijí. Ježíšku, na kříčku. Tady nemůžeme, viď? No, tady jsou hodně vejzy, já nejsem blbej. Já už jsem tohleto hrál na mobilu, vy víte, hodně viděli jsme hrali proti piky. Ne, a jsem v čudu. Ne, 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 ne. Fakt. Ale konec tady, takže mám ještě tři. Ještě nás tři hry čekají. Je to půl hodiny skoro. Ale bezma, dobrá hra. Fakt, všichni já zabiju tu ten. Jak se jmenuje? Jo. Za to, že se zabiju, zablokuju tě. Blok. Protože ty fakt podvádíš. No prostě, ty nejseš takovej hodnej. On chce jenom peníze. Tu ten. Chce peníze tam na ty skiny extra. Na ty speciální skiny. Ne, já chci mou, jako, já chci jít do obchodňáku, ne, si něco koupit, ale normálně do obchodňáku, protože tam možná může zase získat a vždycky se nám může dát. No, tak to třeba bude house, jako vždycky, a lidi říká, co si proč mám líbu, protože, protože já jsem takový vlastně dvej. No tak to je. Vlastně to nebude zase od... Ne, oni chtějí dát bota! No bezva, já se tady úplně dole, fakt. Oni jsou tady. Dobrý, čet. No bezva, já vím. Vy asi lidi skoro nic nevidíte. Tak já počkám, už budeme. Za ona ho bere, jo? Dobrý. Soka. Ne, ona mi ho sebe, ty jedna! To doufám, že teďko můžeš. Jo, teďko můžeš, bezva. Super, teď jsem hrát. Teď si zůstaneme. Počkat. Půjdeme semka. Bezva, něco jsme našli. Tohle je bot. Cokra, ne, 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 skákej, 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 skákej! Já jsem se tu zabukoval. Ty rychle uteč, uteč. Musíme uteč, vypadneme. Bude odtud vypadnout. A bezva, tak jsme ve velikém čudu. Bezva, modrý klíč se nechceme, ale tohle chceme. Říkáte si, k čemu jsou ty náboje, protože třeba kdyby se měl zbraň. Já musím dát hlavně to kladívko. Ne, ona je tady. Teď mě po mně, viď. Budu hádat, jde po mně. Takže aspoň ten bot nemá ty pasti.
Nemůžeš semka dávat. Jsem rád. To jsem hodně moc rád. Plenka! Takže oni jsou takový, že všechno bude na mě. Jdeme si a dáme jí semka. Saka, uteč! Saka, teď jsme ve velkém čumu. Ty vyjedni! Tak to teď bylo velice fakt děsný. Ne, já jsem čudu! Já jsem to dělal, protože mi spadla kamera, jenom kvůli ty stupidní kameře. Za to si měla plus jednu hru. Ukončíme to, dokud já nevyhraju. Zabij je všechny. Ano, poté zabij je. Tu, zabij je všechny. Ne, já jsem naštěvý rozčílený, že je zablokuju. Tak, tu máš blok. Nebudu se mě ani přidávat do friendu. No, jsi pak. Ty jsi fakt hnusná. Ty jedna. No, tak hotovo. Jo, zabij. No tak, taky dělej, zabij. Yes! Let's go! To mám za to ty jedné! Nikdo nevyhraje, jenom já! Jo. Jenom já vyhrať mohu! Jo! Všichni jsem pak lopady udrž, nikdo ani se neutekl. Já jsem utekl. Já jsem neutekl. No nic. Tak, můžeme? Co to mol? Já chci do obchodu. Ne, hospitálně. To je hrozně těžký. Počkat, já chci jít do školy. Ne! Já jsem nechtěl jít do školy. Zničím ten celý tu myš. No bez vás. Zase bot, vždycky house, chcete bota. Bota vždycky chtějí. No nic. Jakolik. Tady mám u sebe poničený čas tady na počítači, ale vy to zjistíte. No tak už jsme tu za půl hodiny, já vidím. Jdeme. Pezba, teď mám Kia. Vezmete ho? No jasně, oni všechno si to vezme. Vezměte, ano, všichni, vy seberete, vy jedni, všechno fakt zaberu, ti jedni, oni jsou tam, no. Super, teď půjdeme nahoru. Jdeme semka. Dělej. Vezba. No. Tak to mě pokakej.
Ne. Ne, nepůjdeš semka. Ona je semka, viď? Víte, ona je semka. Jo, shodněte semka. Ne, tak dobrý, v pohodě. Vzduch je čistý. Spadnu, semka, ten... Semka spadnu, ký. Ještě, že jsem ho zablokoval. Já to nemám zase, takže zase jsem tam všeho videa zase čus.